Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítám tě u nového videa a asi jste možná zaznamenali velkou senzaci, kterou rozebírají veškerý média po českým a možná i světovém internetu, a to je autopilot, který naboural a dva členové posádky umřeli. Pojďme si to ale trošičku rozebrat. To nejdůležitější, abyste to, řekněme, celý pochopili, je to, že autopilot je pouze asistenční systém. Navíc, podle informací, které já jsem se dočetl na elektrickévozy.cz, tak Elon sám tweetoval, že ten vůz, pravděpodobně tuším Model S, neměl zaplacený full safe driving. To znamená, že opravdu měl jenom ten základní autopilot, který v podstatě není autopilot. Je to jenom držení v jízdních pruzích a adaptivní tempomat. Není to nic víc. To ale nejhorší, co vlastně na těch všech titulkách je, že ty média úmyslně ten titulek napíší tak, že to zní, že ten autopilot zabil ty dva lidi, protože je neschopnej, bla, bla, bla. Už jsme si řekli, že ta Tesla, se kterou oni jeli, nemá full safe driving, to znamená, má jenom vlastně asistenční adaptivní tempomat a držení v jízdních pruzích. Ale to největší, to nejzásadnější, co se dočtete, když si dáte tu práci a přečtete si ten článek, tak se dozvíte, že ty dva borci jednak byli starší, ale nechci tady, řekněme, nějak generalizovat, ale to důležitý je to, že on neseděl na pozici řidiče. On seděl na spolujezdci a ten druhej seděl vzadu. To znamená, že se rozhodně k tomu autu nechovali tak, jak by měli, a nedodržovali ty základní věci, a pokud to řeknu na plnou hubu, tak prostě dělali tam kraviny, evidentně. Prostě zapli si ten adaptivní tempomat a strašně se bavili tím, že si přelezli na spolujezdcovo místo a tam prostě se u toho asi natáčeli, nebo já nevím. Ale každopádně, když jdete tomu průseru takhle naproti, že vlastně opustíte sedadlo řidiče a jdete na sedadlo spolujezdce, no tak jako co čekáte, že prostě ta Tesla bude samospásná, nebo jako co, je to prostě naprosto šílený, ale to se v těch titulkách nedočtete, protože v těch titulkách je jenom to, abyste na to klikli, a ne, aby se tam uváděla nějaká objektivní pravda. Takže si to pojďme shrnout, co se tam odehrálo. Dva borci kolem 60 let jeli někde v Texasu a strašně se bavili tím, že to auto, řekněme, do jistý míry dokáže jezdit samo, nebo udržovat ty pruhy a udržovat vzdálenost od auta přede mnou. No a jak byli v rauši a v vyšílený zábavě, tak je nenapadlo nic lepšího, než opustit sedadlo řidiče a vlíz si na sedlo spolujezdce. No a jak může asi tohle dopadnout než velkým průserem? A bohužel se to tak stalo, takže podle těch informací, co mám, oba bohužel umřeli. A co na to říct, prostě za blbost se platí, a když jdete té smrti takhle naproti, tak já s tím moc jako soucitu nemám, i když prostě samozřejmě každá smrt je tragédie. Takže to byla jenom taková rychlá zpráva o tom, aby až budete zase číst nějaký palčivý titulek o autopilotovi, který zabil dva nebohé staříky, tak abyste měli kompletní informace a uvědomili si, o co tam vlastně jde. Třeba já teď jedu na autopilota celou cestu, co jsem tady jel a natáčel tohle video po jižní spojce. A jak vidíte, tak žiju. Já se omlouvám, že to je takový hodně jednoduchý a rychlý video, ale je to teď celkem žavá zpráva a je to jeden z těch důvodů, proč teslisti jsou tak vysazený proti těm médiím a tak dále, který opravdu se jenom živějí na tom brandu té Tesly, a v momentě, kdy se něco objeví ohledně Tesly, tak se neštítějí toho hned využít a použít to do svého titulku, aby vy jste na to klikli, aby jim přišly peníze za reklamy a aby oni měli tu sledovanost a čtenost.
Takže to bylo jenom takový krátký okýnko o tom, co se vlastně teď v Texasu stalo. Já vám děkuji, že jste to dokoukali a pokud chcete nějaký objektivní a pravdivý informace, dejte odebírat tento kanál a uvidíme se zase zítra. Tak ahoj!